Čauky, mňouky, nazdary lidi, zdraví vás i na den a vítám vás u druhého dílu z mého dokumentárního seriálu Evoluce Tomb Raideru, díl druhý, Tomb Raider 1997, aneb Drak se z vás nestane, i když tento díl se zároveň jmenuje The Dagger of Xian, díka z Xianu, anebo Staring, Lara Croft prostě hraje, Lara Croft hlavní roli takzvaně. A potom, co vlastně v roce 1996 úspěšně, s velkým úspěchem vydali Tomb Raider, tak už začali pracovat na druhém dílu. A to už se do core designu, to už tam nebylo jenom 10 lidí, to už nebyla jenom ta malá vývojářská společnost z Anglie, kde tam bylo prostě pak jenom 10 lidí. To už, jak se prostě všem Tomb Raider zalíbil, tak už se tam přidala řada lidí a prostě core design se rozrost, že už byla prostě velká firma, na kterou si jen tak někdo nepřišel, když přišli právě s tímto zlomem jak kráva, když to máme říct. Takhle přímo. A to se teda rozhodli, že to musí být něco většího, ještě větší dobrodružství než předtím. A že by Lara mohla fakt cestovat fakt jako všude možné a chtěli taky udělat rozmanitější prostředí, jako třeba, jak řeknu, ta Aljaška, ty Benátky, čínská zeď, všude možné prostě zkrátka, i na ty plovoucí ostrovy někam do podsvětí. A vlastně moc změn tady zase tak extra neproběhlo. A první změna, kterou jste si jistě mohli všimnout, Lara už měla konečně ten svůj ikonický cop, jako měla předtím pouze ve videích, ale když se za Laru hráli, tak už měla jenom ten pitomý drdol. Pořád nějak tak nechápu, proč, teď udělat by to svedli, tak jako pořád je tady taková ta záhada, proč. Tak ať tady máme takovou tu záhadu, tu pak odtajním úplně až na konci, protože to za prvý sama nevím, a za druhý to mám v plánu dát až na konec. Za druhý už Laru nedabovašili Bond, ale Judith Gibbons, to byla hlavně ta změna. A taky třetí změna, že v prvním díle Lara střelila většinou jenom ty zvířata a tady už těch nepřátelů bylo hodně, hlavně kult Marka Bartoliho. A já bych řekl, že nejvíc ikonický level byla Venice, kde už jste taky právě mohli ovládat tu loď, prostě jste se mohli na Lara všem projezt. A taky Lara tady dost vystřídala hodně hadru, že už se prostě nepohybila jenom v tom svém standardním outfitu. Zase říkám, nejtahy tady moc čeho k tomu říct, protože vlastně už všechno víme, všechno bylo předtím a žádná extra velká změna, jenom větší rozmanitost, co se týče úrovní, líp to vypadalo, víc lidských nepřátel a ten sob, jinak prostě něco by to nějak extra odlišilo od původní verze a že na tom makou samozřejmě víc lidí, jako je to vidět, protože z toho dělá nejlepší díl Tomb Raider vůbec, když se podíváte na nějakou anketu, nebo už jenom na nějaký video, kde se prostě nemáte top nejlepší her Tomb Raider, tak vždycky tam lidi píšou, že dvojka je prostě jejich stresovka, že ji vyzbývou než nějaký Tomb Raider 2013, že prostě fakt, že to tam fakt mělo tu atmosféru, že tam bylo prostě všechno, že to fakt jako bylo i ten příběh hodně zajímavý. Ale než se vrhneme na ten příběh, tak se nejdřív podíváme na samotný level Venice. Fakt znáte ten soundtrackem, co tam doprovázá ta královská filharmonie. Takže nejdřív tady máme Venice a pak se podíváme na ten příběh. Laura's back.
No, jak vidíte, moc toho tady nebylo. Ale příběh to jakože fakt měl jako... To musím říct i já, co jsem byla ještě tenkrát hodně dlouho před kamerem, pod kamerem uhada, ještě hodně dlouho před mým letopočtem, tak pak jako musím říct, že zase na svou dobu, vždycky musíme takhle říkat na svou dobu, takhle si to musíme brát z rezervu a ne se koukat na nějaký to Shadow do Tomb Raidera srovnávat to takhle, to fakt jako říkám, takhle bychom daleko moc nedošli. A teď už musíme počkat, až se Lara vykolejbá z té svý koupelny, až nám to tady uzavře. Zdá se, že jí krapec zalezeme do soukromí. Takže to by bylo tak všechno. Já to ukončovat nebudu. To tady popstará Lara. No, jak vidíte, moc toho tady nebylo. Ale příběh to jakože fakt měl jako... To musím říct i já, co jsem byla ještě tenkrát hodně dlouho před kamerem, pod kamerem uhada, ještě hodně dlouho před mým letopočtem, tak pak jako musím říct, že zase na svou dobu, vždycky musíme takhle říkat na svou dobu, takhle si to musíme brát z rezervu a ne se koukat na nějaký to Shadow do Tomb Raidera srovnávat to takhle, to fakt jako říkám, takhle bychom daleko moc nedošli. A teď už musíme počkat, až se Lara vykolejbá z té svý koupelny, až nám to tady uzavře. Zdá se, že jí krapec zalezeme do soukromí. Takže to by bylo tak všechno. Já to ukončovat nebudu. To tady popstará Lara. Don't you think you've seen enough?